Dnes máme novoroční otvírák, což je druhý kolo našeho nočního orientačního běhu. A tentokrát jsme to udělali pro celý druhý stupeň, to znamená od 6. do 9. třídy. Takže máme radost, že se zapojili a že se do toho závodu zapojilo i spousta učitelů. A soutěží jeden mezi druhými a skvělý. Máme radost, je tady spoustu i profesionálních orientačních běžců, takže hodnotíme akci jako velmi povedenou. Spolu Černou a byli jsme asi 15. Užíváme s to. Je to dobrý. Je to dobrý, no. Chtěla bych to mít ve škole třeba každý jako rok nebo každý půl roku. Dobrý. Hrozně moc. Jo, akorát jsme hodně spocený. Skvělý to bylo. Bylo to hodně těžký a já jsem to strašně zadechat, ale dobrý. Něco bylo těžký, ale bylo to hodně dobrý. Jo, taky jsme si to hodně užili, bylo to zábavný a doporučujeme. Jo. Je to hrozně moc super, je to pro hrozně sportující ty, kteří rádi sportujou. Je to tady hodně veselý, teď jdeme běhat červenou, takže je to tady hrozně super.